Urania uvádí seriál Autobusy v jednom kole. Sammy, Harry and the rest, Stephanie will do her best, drive you, we will drive you. Busy buses, driving hard through rain or shine. Busy buses. Jak sami musel málem veslovat. Už od rána svítilo na čamlý sluníčko a pan Spektor měl pro každého překvapení. A teď dávejte pozor, zítra máme moc důležitý den, takzvaný plážový speciál čamlý. Co je to plážový speciál čamlý? No, to každé léto všechny autobusy vyvezou celé čamlý na jeden den k moři. Páni. A tak my všichni musíme být ráno v 8 před radnicí. To znamená, že se podíváme k moři sami, si rád? No to si píš. Všichni k moři pojedeme. Příští den taky svítilo krásně sluníčko a Sami byl už od rána jako natrný. U moře ještě nikdy předtím nebyl. Je tam hrozný vítr a všude jenom samý písek. Potom, co vzbudili Arnolda... Vni sebou, Arnolde, vstávat. Co? Nahoře je... Všechny autobusy odjeli pro své pasažéry. Už jedou! Před radnicí v Čamlí všichni lidé z města už netrpělivě čekali na své autobusy. Počasí? Já se tak těším. Kochny, mami, už jedou! Když pak všichni nastoupili... Hotovo, jedem! Vydali se na cestu k moři. Hurá! Já se tak těším. A jako obyčejně, Sami vezl samé děti. Sluníčko smaží, za chvíličku budem na pláži, tam nás sluníčko osmaží. Konečně všichni dojeli k moři. Sami byl hrozně šťastný. Koukněte se všichni, já už vidím moře. Autobusy zaparkovali a všichni cestující se vyhrnuli na pláž. Hurá! Páni, koukněte toho písku. Na tom by se dalo vyvádět. Je, to je paráda. A perfektní hra. Harry a Susan se rozhodli hrát volejbal. Zatímco ostatní autobusy se rozhodli, že si v klidu odpočinou. To je pohoda. Pamatuješ si tu melodii Rogera? No to víš, že jo, kamaráde. Jo, od té doby už nikdo nic takového nesl. Co? To je hrůza, na ten sajdák se nedá vůbec tancovat. To je drzost, když já byl mladý autobus, tak tohle bylo nejvýš na... No jak se tomu říká, na... La, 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 la. A čas klidně plynul. Za chvíli už budou muset autobusy nabrat cestující a vydat se s nimi k domovu. Viděl jste někdo samýho? Ne. A naposledy jsem ho viděla, jak jezdí sem a tam po pláži. Sami se tak vydováděl, že se tak unavil, až z toho přímo na pláži usnul. Ale začal příliv a Sami si toho vůbec nevšiml. Jestli se rychle neprobudí, tak ho voda zaplaví. Koukněte, tamhle je Sami. A podívejte, kde je voda, co budeme dělat. Musíme ho rychle probudit, tak tedy všichni víte, co máte dělat. Připraveni? Připraveni. Jasně. Až řeknu tři, raz, dva, tři. Moře, vždyť mě tady zaplaví. Co mám dělat? Nastartuj motor, Sami, a pojeď rychle sem nahoru. Je. Páni, to bylo ochlup. Díky, že jste mě vzbudili, plavání fakt nemám rád. Nevadí, Sami, tady si v bezpečí, tak naber cestující a jedeme domů. A jak sluníčko zapadalo, všichni cestující nastoupili. Všichni si užili moc pěkný den. Hurá, sláva, autobusy už jsou tady, vidíš, jo. Tak jste si to všichni užili? Ano, bylo to super. Zná, takový krásný den. A co ty, Sami? Sami? Tak ne, to s ním jen jednou do roka. V českém znění Libor Terš, Tomáš Juříčka a Marcel Vašinka. Překlad Petr Kubánek, zvuk Luděk Hensel, dialogy a režie českého znění Miroslav Walter. Vyrobilo BZ Studio 2004.